Přeji vám dobrý den, vítejte u našeho pořadu. Dnes jsme si pro vás připravili reportáž z prvního závodu letní sezony RC Offroad Trialu. Tento závod odstartoval plzeňský letní pohár. Předem se omlouváme za zhoršenou zvukovou stopu, neboť závodiště tentokrát opanovalo větrné počasí. Ve startovním poli nechyběli matadoři trialových tratí a přijel i pár nováčků. Na jezdce byly připraveny nové a přepracované tratě, které ač neměly být dnes těžké, některé posádky značně potrápily. A tak nebylo ani na začátku sezóny nouze o karamboly, převrácení či zapadnutí. Našemu týmu se dokonce podařilo sehnat i jeden rozhovor. Takže jdeme na to. A právě těchto pět sekcí bylo na závodníky přichystáno. No spadneš, to už se vyjdeš. Sedmička pro ta čistá. Jak jsem říkal, o zajímavé okamžiky na trati rozhodně nouze nebyla. Ale jasný. Tři minuty, takže se vtudu další půjdu. Na závodníky byly přichystány zejména prudké sjezdy, ale také takto náročné přejezdy, jak můžeme vidět nyní. Takže teďka to bylo dozadu a plné. Váňko a projel. Zbalecou Váňčka tam byly. Ty jsem viděl. Ty kousek za tím kolou. Tam si ale nechtěl, ne? Ty vole, co děláš, Romady? A já se na tom neznám. 4-0-2. Nyní se ale dostáváme k výsledkům a jak si posádky vedly. Místo 11. Roman Parma. Celý závodce Roman, jak jsem říkal, seznamoval se svým vozem a sem tam to bylo znát. A i když už se zdálo, že má auto takzvané foku, podařilo se mu ukroutit po losu a díky této smůle nemohl dokončit zbývající sekce. Já jsem nechtěl zpátky do ty díry, Teďkon si tady turist jeď. Místo 10. Další Roman, tentokrát Mády. Roman původně přijel trénovat na ploché dráze, ale autíčka ho zlákala natolik, že se přihlásil do závodu. Jel s vypůjčeným RC modelem poprvé v životě a vůbec si nevedl špatně. Místo 9. Další z nových tváří, Ivan Kocián. Na některých sekcích bojoval s nášlepy a nárazníky, ale to k modelovému expedičnímu autu prostě patří.
okoukaný, natrénovaný všechno. Měl by vědět o každém kamínku, co tu je. Ona okoukaný je. Já bych právě komisaře, ty by to měl jít jako první. Prdele. A tohle to se mi líbí. Osmé místo. Goofy měl se svým broučkem z začátku dne vyšší ambice. Bohužel ne vždy všechno vyjde a tak dnes příčka osmá. Ne, tady se seděl o kámen. Sedmé místo. Petr Fischer a jeho červen Cherokee. Zajímavostí je, že s červeným jeepem nestartovali 4 posádky. Tento jezdec však již teď připravuje nový speciál a tak si myslím, že se máme na co těšit. Jak se zvyklý na tu 45, tak si nemůžu zvyknout na tak malý rajd. Místo šesté. Na této příčce dnes stanul Honza Mašej a nebýt předvrácení mohl dojet klidně ještě lépe. A právě teď sledujeme branku, na které se Honza převrátil. Avšak Honza nebyl jediný, koho tato branka vypekla. Páté místo, Franta Hájek. Dnes se nám Franta představil nejen jako výborný řidič, ale i jako navigátor Romana Mádyho. A je tu čtvrté místo, o pouhých 5 trestných bodů méně. Standa Strojený startoval po dvouleté pauze a vůbec si nevedl špatně. Své Suzuki dovedl až na příčku bramborovou. A tyčka je nakloněná sem. A nyní již stupně vítězů. Bronz. Dnes bral Richard Šístek a to i přesto, že se mu podařilo v jedné sekci převrátit. Hned po převrácení se nám podařilo získat tento krátký rozhovor. Řekněte nám do kamery, jak se cítíte. No tak jde to, no. Nebejt toho posledního vypadnutí, tak bylo by to lepší. Příčka stříbrná, Jiří Junge. Jirka jezdí klidně, vyrovnaně a čistě. Zbytečně neriskuje a právě tento styl ho dnes vynesl na druhé místo. Zlato, první místo. Dalo by se říct, že Unger tým dnes vyjel double. Na prvním místě se totiž po celý den držel Jiří Unger mladší. Dnes na Jirku opravdu nikdo neměl a na 6 sekcí obdržel pouze 207 trestných bodů, takže velká gratulace. Thank you.
A ještě se podíváme na výsledky v tabulce. A nám již nezbývá, než vás pozvat na příští závod. První závod je o západního poháru, který je zároveň druhým závodem plzeňského poháru. Ten se pojede v sobotu 17.5. na závodišti Ploché dráhy v Plzni. Takže na příštím závodě, naschledanou. Rock Radio, nejlepší rockový stránky má. Rock Radio, rock je slušná muzika. RC Offroad Klub Plzeň, více na www.rcoffroadplzeň.forfun.cz.